Čau lidi, vítám vás, já Dumista už u šestého dílu longplaye na hru Prey. Oh shit! Tak tebe jsem chlape nečekal. Do prdele! Já se bojím, kde je další? Tady je další! Kurva! Zbraň vždycky přestane na chvilku střílet. Tu máš. Tak. Už je bezpečno? Vypadá to tak. Tak, pustí. Tenhle díl začal pro mě opravdu dost děsivě. Přes stěnu se to asi nedá sebrat, co? Škoda. Začalo to pro mě dost děsivě, ale zvládl jsem to, ustál jsem to v pohodě, nečekal jsem, že tady na mě vyskáčou. Nevím, odkud se brali, asi museli být nějak z podzemí vytahování. Jo, tady zase nějaký rádio, který vysílá, co se stalo. Tak si aktivujeme další teleport, kam nás to zaveze? Zaveze nás to k loadingu. Tak a kam jsem se to dostal? Ty to otrásknu, to je normální. Tady je něco zaheslovaného, ale já neznám kód. Jako obykle. Tak tady ho zabiju všechno živý. Jak je mým dobrým zvykem. Ještě tam to zabiju. Tohle zabiju. Tam si doplním náboje. Tak, fakt by mě zajímal ten kód. Jsem zvědav, jestli ten najdu někde jako víc vzadu. Ale vypadá to jako teleport, takže asi potřebuju najít. Potřebuju pravděpodobně najít ten kód. Proč ty duše zmizly? Ut. Umři. Umřel jsi. Fajn. Tak, čísilka. Kde jsou nějaká čísilka? 0634. OK. To mi stačí vědět. Masové kostky vykradené z prvního důma. 0634 jsem říkal. A brzo to zjistíme. 0634. Jo, říkal jsem to dobře. Wow, autobus. Školní. Tak, co to tady máme za přepážku? No, něco nevinného. V uvozovkách. Ale tohle celé místo je úplně podělaný. Oh shit. Kurňafik, zastají ti lensky. Co tu furt dělaj? Co tu ti duchové furt dělaj? No tady nebude zase ta holka. To bych teď nezvál, teď tady na to... Je tu ta holka. Kurňafix. Ženská, ty nechcípneš. Tady jich je víc. God damn you. Ona mě zabije. Normálně, regulérně, teď už mě dostane. Ne, dostal jsem já ji. Haha, už po druhé. Nemá nárok. Schválně? Yeah. Granátky vždycky zaberou, když se umí použít. Teď ti pavoučci jsou takový užiteční a... Teď je používám, ještě furt málo mi přijde. Tak mám nějak prapodivně málo životů. Wow. Jo. Tohle je celkem známý portál, vyskytoval se snad v každém traileru na Prey. Tvůrci byli úžasně pyšní na to, že se jim podařilo udělat takovou točící věc. Jasně, nemá to sebe menší logiku takováto věc, ale oni si prostě tak nějak vymyslel, že by to bylo fajn. Jo, tady. Jsem si říkal, kde bych měl nabírat ty náboje.
Zase mě to ubralo životy, tak se musím rychle dohealovat. No tak, chlapi, nechte mě být. Nechte mě rejchat. Nahoře? Fuck. Já jsem mrtvej. Jo, tak jsem poprvé za tuto hru umřel. A vy si můžete všimnout, že jsem se tady dostal do nějaký úplně nový jakýsi dimenze. Tady ten grandfather na pozadí v titulcích říká, co mám dělat. V podstatě mám lovit tady tyhle ty lítající příšerky. Červený jsou normální životy, modrý jsou ty duchovský střely. A to moje tělo se mezi tím vracelo do normálního světa a něco během té minihry prostě člověk stihne obnovit. Nepřátelé se mezi tím asi ohýlujou většinou, mám pocit. A jinak je to relativně v pohodě. Ježišmarja. Přes tohle se nedostanu. Tak já se dostanu k tomu portálu. Fuj. Jo, tady musím něco přepnout. Takhle se mám šanci dostat. No to... Jak to, že to stihl vypnout? Neměl šanci. A kolik jich tu zase je? Trošku škoda, že v téhle hře je prakticky nemožný jim prostě uhnout jakýmkoliv normálním způsobem. Tyhle ty přepadovky už mě zase přestávají bavit. Je to takový prvoplánový, očekávatelný a zbytečný. No ale, to nevadí, dostal jsem se přes to. Fuj. Zas tyhle ty zrubíčky bez krků. Vás zabíjet je škoda. Stejně zase nabubnovíte. A já mám dostat tu výbušnou kouli sem dozadu. Tak jo. Tak jak myslíte. No. Fajn. Tak se zase dostanu někam dál. Až tady na mě něco vyskočí. Oj. Bojím se, že na mě něco vyskočí. Bleh. Tohle je mimochodem prvek, který taky měl být použitý v Doomu. Ale už v Doomu jedničce je to popsaný v takzvaný Doomovský Bibli. A nejsem si jistý, jestli to pak použil Half-Life. Nevím, jestli to pak použil Half-Life, ale určitě to bude v Doomu 4. Já nemám do tohohle náboje. Shit. Tak, co bude následovat teď? Uvidíme. Já se to zkusím vysekat. To je nuda. Tak. Potvůrka. Vypadá to jako kyberdémon. Až na to, že má dva raketomety. Fuck. Kurec se nasral. Ne, nepadej se mnou. Já tam nechcu. Umři. Fuck. Ne. Ty granáty mu vůbec neubrali. Ta zbraň mu neubírá už vůbec. Fuck you. Až tu jsou potvůrky, já se prdel. Proč nemůžu sprintovat, nebo aspoň kotoulovat, nebo aspoň něco? Tak jsou náboje do zbraní. Tady tahle věc nechcípne, ani za nic. Ale můžu se před ní solidně krýt. No, aspoň tak vypadá. Nebo se oživuje? No, nevím, jestli se oživuje, ale určitě mi umírá. A mně dochází náboje, a to kriticky. Fuck you. Drát. Spirit forma. No, v týhle mu můžu solidně ubrat. Ale nevím, jestli to bude vůbec k něčemu dobré. Ale aspoň nějaké náboje. Ježíš, on stří granáty, tak to ne. To ne. Au. A jsem mrtvej. Jsem skoro mrtvej. Náboje. Fajn. A tady něco je. Sakra, s tím se nadělám. Nadělám.
Ale ne na dlouho. Pomůže mi tady ta schovávačka? Pochybuju. Nepomohla. Ale můžu sem naházet granátky. A ty mi třeba pomůžou. Uvidíme. Ten se úplně zasek, tyjo. Tak, a jsem bez granátku a on bez teprve třetiny života. Nic mu to neubírá. To je jako, on se úplně zasek, jim to fakt nic neubírá. Je mu to useklo ruku. Ustý. Haha. Tak konečně to začíná být zas veselý, když jsem mu sebral ruku. Tohle je vychytaný. Tohle je fakt vychytaný boss fight. Já úplně zapomněl tady na to, jak jsi to hrál. Pamatoval jsi to úplně jinak, ale teď už je to procházka sadem. Za chvilku ho zabiju. Já už jsem ho zabil. Haha. Tak to bylo epický. To se mi líbí. Teď tady máme průpovídku ze Zvotý. Zasta vedoucí stanice, se mnou něco chce probírat. Že to ještě nevzdala. Kurva! Dostal jsem tě, šmejde. Tak a najednou jsme v úplně jiný lokaci. Ne, zase jsme v té samé lokaci, ve které jsme byli. To je divný. Každopádně... Aha, úplně nová lokace a granátek, ten mě nedostane. Granátky mě už nezastaví, ani v nejmenším. Cípni, bestie. Wow, tu má v sobě granátomet. Pustý. No. A já přemýšlím, jak se zachovám. Mám tady tu ruku, abych mohl odemykat dveře, to je fajn. Teď jsem tady zaseklej. A víte co? Já už natáčím dneska dost dlouho a já myslím, že to video ukončím. Tím, že jsem porazil bose, tím, že jsem dostal další zbraň, která je suprovější než všechny ostatní. A pokud se vám video líbilo, tak určitě klepněte na takový ten palec nahoru. Určitě tam dejte třeba inteligentní komentář nebo klikněte na odběr, pokud to zatím nemáte. A těšte se na další video, který bude zase za 2 dny. Já jsem Doomista a s tím se s váma loučím. Čau.